Krásný, nádherný, pěkný den, milí střelci. Vítám vás na vašem výkladu, takovém tom měsíčním výkladu, měsíčních predikcích pro září nebo na září 2024, co tam pro střelce může být, nebo pro ty, kteří mají ve střelci Lunu, Ascendent, nějak hodně planet, nebo znamení střelce, prostě vás zajímá, tak jakou kartu, jakou energetickou kartu, jaké poselství vytáhnu, vytáhnu pro měsíc září pro střelce. Tak pojďme se na to podívat, jaká bude energie rezonovat. Hmm. Síla, účelu. Síla účelu. Vy jste si vybrali uh, kartu, která přímo souzní s tím vaším znamením střelce, protože co to tady máme? Máme tady terč a, a v tom terči šíp. Takže přesně střelci, to je vaše, vaše energie, je to přesně váš výklad a vy máte v září asi být sami sebou, vidět tu svoji jedinečnost a úžasné, uh, úžasné schopnosti, vlastnosti, uh, které máte. Uh, protože střelci jsou známé, znamení tím, že jsou velmi um, autentičtí sami sebou. Uh, jedineční, prostě dělají si to, co chtějí, potřebují a nenechají si to vzít od nikoho. Já si myslím, že v září možná si střelce mohou uvědomit, že mají nějaký úkol, že jsou k něčemu předurčeni a že tady je prostě nějaká cesta, která je a nějaký způsob, jak to projevit, je jenom a jenom o vás, na vás. Myslím si, že můžete potkat nějakou osobu, která může vám přijít do cesty a vy třeba zjistíte nějaké, nějaký svůj úkol, účel tady na tom světě, něco, k čemu jste povoláni. A možná je to, bude překvapivé, protože uh, bude to něco, co jste třeba ani nevěděli o sobě je tam síla pocitu, já tohle to jsem já, tohle to se zrealizuju, to rozhodnutí, já si to uskutečním, já si tam jdu, já si, já si mířím na ten cíl, na ten záměr a já to prostě dostanu, já tam budu, já někde budu, kde chci být. Myslím, že tady je velmi silné přesvědčení, že máte potřebu nejen jako vědět, kdo jste, co chcete, ne, že to najednou víte, ale máte taky potřebu jednat, něco pro to udělat, proskoumat ty možnosti. Já potřebuji jednat, být aktivní, akce. Jako když režisér řekne akce a spustí se ta scéna, tak to je přesně ten pocit, jako kdyby září řeklo akce a vy jste prostě do toho šli. Myslím si, že to, co tam nemusí být na místě, je, že vy prostě potřebujete tady pracovat a jednat. Ale a možná komunikovat. Hlavně pro sebe. Pro to, jak vy to chcete mít. Vy jste tady ty císaři svého života, ta vaše struktura, ten váš záměr, ten váš cíl, ta vaše, to vaše rozhodnutí, vaše pevnost. A pomalými postupnými krůčky se za tím záměrem jdete. Tohle to je opravdu síla. císaři je svým způsobem síla toho záměru. A účel někam něco udělat, někam jít. Já si myslím, že tady existuje určitá disciplína pro střelce, která bude taková přirozená. Protože vy, když se třeba dáte do nějaké práce, začnete třeba nějaké dílo, něco, nějaký projekt, tak vás to tak jako pohltí do toho flow, že to půjde samo. Že se tam odstraní překážky, odstraní se tam bloky. Bude to jako kdyby snadné, jako kdyby to šlo samo, jako kdyby k vám přicházely ty Informace, jako kdyby k vám přicházeli lidé, kteří vám nějak pomáhají. Může to být, že začnete nějakou práci dlouhodobě, tady vidíte ty výsledky toho mistra, uvidíte, a možná začínáte v oblasti, kde to neznáte, kde se učíte nové věci. Možná je to, že se tím mečem třeba prorazíte cestu, že to bude něco, co se třeba nebude. Úplně shodovat s tím, jak si představují ostatní, že byste měli žít a jak jednat. Ne, vy budete mít ten silný účel, který ale vy si dáte sami. Bude to vaše pravda, protože jak jinak, střelci? Jupiter, planeta Jupiter, planeta nejen hojnosti, ale také té pravdy vnitřní vás vlastně vede k tomu, abyste jednali s tou. S ohledem na tu svoji cestu, na tu svoji potřebu. Myslím si, že tady máte, vám budou do ruky hrát v září zprávy, bude vám to jako kdyby spolupráce, dobře se vám půjde to od ruky. Ano, bude to na dlouho, nebude to jenom tak jako rychle, bude to vyžadovat nějaké vaše úsilí, nějakou vaše snahu, ale budete vidět ty krásné mince, jako kdybyste byli zlatníci a vytvářeli nějaké krásné šperky. Bude to pro někoho velmi užitečné, ale hlavně si myslím, že tady budete vynikat v té komunikaci. Vy to si jednáte, dojednáte, vy tady získáte nějaké spojence. Možná, že se tady dostanete do situace, kdy se tady něco nového učíte. Učíte se nově zpracovat, ale postupně, postupně se k vám právě dostává to, že se tady spážete mečů, stanete císařem, takže možná z nějaké oblasti. Která je neprobádanou pro vás, tak si upevníte ty znalosti, upevníte si tu jistotu. Nikdo nebude pochybovat, že ta vaše práce je nejen jakože úspěšná, ale i prospěšná. Bude to naprosto zřejmé. Já si myslím, že tady totiž mluví zastřelce střelce Činy. Jo? Tady za toho císaře. Mluví ta slova, že on se rozhodne, dá to rozhodnutí, ale ty činy, ty jsou jako kdyby pečetidlo toho, že on to tak myslí. Císař je vůdce, někdo, kdo vede, někdo, kdo si přesně stanoví ty jasné hranice, stanoví si jasný cíl a stanoví si přesně, kam chce mířit a kam, kam, kam potřebuje dojít. Nové věci, něco nového, energičnost, schopnost vést, mluvit o tom, bavit se tím. Myslím, že tady je úspěch pracovní oblasti, upevnění svého osobního vlivu, schopností, komunikačních dovedností. To by tam mohlo znít pro vás. Tak, jak to bude dál? To bude zjevné, na co se můžete spolehnout? Nocí se rovnou hezky, a co se nebude ještě vidět, ale to časem to nějak bude zjeveno. Ano to, co, na co se může císař spolehnout, je císařovna. Můžete se spolehnout na svoji rodinu, můžete se spolehnout na svého partnera, partnerku. Pokud byste tady, že nedíváte se, tak je to přesně, že se můžete spolehnout nebo jakoby na sebe, na svoji sílu, na svoji takovou... Jednak krásu a jednak vliv, jste tady uh, obdivované, vlivné, opě, opět takové uh, kr, um, jako jedinečné a uh, myslím si, že se vám může dařit i v té pracovní oblasti. Já si myslím, že tady se, jsou jak muže, tak ženy uh, v takové té energii, že si vás svět váží, vás si tady někdo váží. Můžete se spolehnout uh, ženy, tady jsou hlavně ty ženské energie, na lásku, na život na krásu, na, na svůj vztah, který máte, na to, že uh, působíte velmi harmonicky, velmi uh, přesvědčivě, žensky a vyjadřujete se s radostí, s krásou, je příjemné s vámi být, je příjemné trávit s vámi čas. Uh, je to mm, i, i výživa, že se vám dostane té podpory, té výživy. Co bude zjevné, co budete vidět je, že se tam budou odehrávat věci, které jsou hluboko uvnitř uh, hluboko vás, které souvisí třeba s nevědomím nebo s tím, že se budete muset udělat pořádek uh, ve svých prioritách, v tom, co chcete možná být chvilku o samotě a ta samota vám bude prospívat. Bude vám prospívat, když si uděláte někdy schůzku sami se sebou a řeknete si tak, co dneska proberem, jak to dneska mám. Uděláte si čas sami na sebe. Když si vyčistíte ten svůj vnitřní prostor a vlastně si zbavíte se toho balastu, který vás, vám to, vám to tu záři vnitřní třeba zakaluje, Vyčistit si tu lucernu, vyčistit si ji tak, že si stanovíte právě to, co vás. po čem toužíte, co vás táhne, vábí, ale tím pozitivním způsobem, protože tady je samozřejmě, nebo samozřejmě tady je zajímavé to, že tady je něco, co vás vábí a táhne velmi silně. A možná je to něco, co máte uvnitř sebe a co jako, o čem zatím ještě nikdo moc neví, nebo nedáváte to nebo je to uvnitř vás jako velká spalující touha. Obrovská touha, obrovská uh, jako vášeň a, nebo něco, co, čemu se stále vracíte, vracíte a vlastně si nemůžete pomoci, uh, protože vlastně to stále tak jakoby znovu a znovu objeví. Může to být ale i o tom, že uh, strachy, obavy, připoutanost schoří v tom ohni, ohni nebo v, tom, v té energie, té změny, té, toho přerodu, té nové doby, může opravdu jít o to, že se dostáváte a zatím to nevíte, že se přeměňuje ta energie závislosti v osvobození a že se tady dostáváte z... A to by víte jenom vy sami, co konkrétně to je co možná skrýváte, máte to tady sami v sobě, víte, vy víte, o co jde, ale okolí to moc neví. Nebo není to na pořadu dne. Něco, co vás hluboce nemůžete si pomoci a táhne vás to. Toužíte potom a vlastně vám to úplně neprospívá. Vlastně vás to tak jako, bere vám to sílu, bere vám to možná energii, ale taky vám to hodně dává. Ale něco jako, něco jako špatné jídlo, no, takový neprospěšný vztah, který, když máte ten, že vlastně vás to uspokojí, ale potom, potom třeba jako dlouhodobě z toho jako nemáte dobrý pocit ten poustevník uh, je o tom, že vy máte v sobě řešení, to řešení najdete a můžete se spolehnout na to, že to bude dobré řešení a že se ukáže, že se tam možná odstranily bloky, možná se tam vyřešila nějaká situace, která vám uh, váš, tak jako uh, brala vám tu sílu, brala vám energii a najednou to, jako kdyby vám bude vrácena ta síla energie, protože vy to nějak dokážete, nevím jak, a uvidíme, jestli se to ukáže, dokážete to přetransformovat, přeměnit něco, něco neprospěšného, takového až tak jako závislost, na co máte třeba závislost, tak dokážete přeměnit tu svobodu a v to, že se to buď rozplyne, nebo to přeměníte na něco užitečného. Koukneme, jak to máte v té rozumové linii. V té rozumové linii máme svět, to je otevření novým možnostem. A hledáte cestu. Hledáte cestu, i byť by to byla cesta, která by vedla oklikou nebo zadními vrátky nebo bočním vchodem. Hledáte cestu, jak z něčeho jako jak se nějak jako z něčeho dostat šikovně. Myslím si, že tohle to může být ta, ta překážka, že na jedné straně tady jste vy se svými potřebami a na druhé straně tady okolí, svět, vaše, vaše třeba připoutanost k něčemu a neochota něco změnit a to bude právě v tom září nějak narovnáváno. Protože v září vy budete vidět, že tady jsou před vámi nové možnosti, že jedna etapa vám nějak končí, že něco třeba se fakt nějak krystalizuje tak, že v září uvidíte, že teď se nějaký cyklus dokončil, že tam je nějaká, nějaká ta část část dohrána, že tam máte teda jednak, jednak jako z toho hodně nějakou odměnu, třeba uznání nebo úspěch, ale taky se můžete posunout někam dál, teď je vhodné místo, kdy nebo vhodný čas, kdy se právě můžete posunout, zaměřit někam dál, něco, něco, něco dalšího zkusit. A vy víte, že byt je to možná daleko, tak nebo přemýšlíte o nějaké daleké cestě, o zahraničí, ale to téma dostat se za hranice, a teď řeknu všedních dní, dostat se někam daleko, objevit nějaké, nějaké daleké země, zjistit, co tam je, zjistit, jak to tam vypadá, jak to tam voní, jak tam lidé mluví, jak tam žijí. Tohle to je asi vlastně na pořadu toho, toho zářijového dne, nebo zářijových dní. Bude vás to zajímat, bude vás zajímat svět a jeho možnosti, to, co můžete, nebo se nějak ukážete tomu světu, budete nějak veřejnosti vystupovat, třeba vystupovat na veřejnosti, nebo je to. Budete možná vidět. A... To vaše okolí vás vidět zase nebude. Budete možná takový trochu zamlžený, takový neprůhlední. Nebo bude ve vašem okolí nějaké tajemství. Někdo, kdo je třeba na vás napojen pozitivním slova smyslu, někdo, kdo vás podporuje, tam může být někdo, ale kdo, koho jako racionálně moc nevidíte, nebo ten člověk racionálně ta osoba úplně nevidí do vás. Je tedy možná, že máte se svým okolím nebo s nějakým konkrétním člověkem možnost domluvit se slov, že si rozumíte telepaticky, rozumíte si tady beze slov. A je to takové to napojení na tu stejnou frekvenci. Zajímavé tam je ta sedmička mečů, která nám ukazuje, že byste rádi něco získali, ale trošku máte obavy, jestli to půjde tím nejčestnějším způsobem. Jako kdyby jste tady něco, o něčem jednali, přemýšleli, něco se tady dělo v tajnosti, nebo se tady hodně jako vedla nějaká vnitřní komunikace. Je tady čekání, než se odkryjí nějaké karty, nebo jestli tady chcete odkrýt vůbec ty karty. Je to karta také ale ticha, kdy spíše se tak jako držíte v tichu, nenápadně se přikrčíte a Čekáte, až teda bude ten správný okamžik. Myslím si, že si velmi budete promýšlet své kroky a jednání v měsíci září, racionální, a budete hledat nejlepší, nejlepší řešení nějakého kvízu nebo zapeklitého problému, který vám třeba život může, může přinést. Emočně to tady hezky. Hezky zvládáte, jako mágové. Močně své city ovládáte, zvládáte, tvoříte si těmi, těmi city. Myslím si, že tady je někdo, komu se docela plní ty věci, kdo to má, tak že ty emoce ho hodně, co si tak přeje, tak mu to vlastně všechno moc hezky hraje do, do rukou. Velké arkány na pozicích emocí. Vy jste tam. V podstatě Jasný, zřejmý, pevný, rozhodný, jasně zaměřený, přesně střelci, jasně zaměřený na tu sílu účelu. To je ono, to je totiž ten mák. Mák je síla toho účelu, mák císař. Vy prostě víte, co chcete, víte, jak to má být. Vy máte nějakou disciplínu, máte ten pocit, že vy jednáte sami za sebe a jste odhodláni jednat a cítit sami za sebe. Je tady pocit něčemu, nějakého, nějaké sebeúcty a toho, že máte v podstatě pravdu, nebo, nebo vaše emoce mají pravdu. Vaše okolí to má docela složitější, Protože prochází určitou změnou, transformací, kdy může zvažovat emočně to, co, co tady ještě je udržitelné. Možná si potřebuje projít tím, že potřebuje uvolnit místo něčemu novému, kdy tam přichází nějaký postupný, přirozený proces, možná je to, možná je to, takové to cyklické, že jednou je to tak, jednou je ta, třeba, ta situace jako pomalejší, někdy rychlejší, ale tady spíš mi to jde, že, se má, že to vaše okolí chce něco podstatného a chce jinak nechat odejít to, co je nadbytečné. Nebo vás tak vnímá, že, že prostě už chcete jenom něco podstatného a ten osud v podstatě zasáhne ten poců. Jak to bude dál? v těch citech a se vztahem. To buď je na osudu, nebo je to věc, kterou ještě osud ukáže, rozkryje karty. Mimochodem v tomhletom výkladu zářijové je sice ta síla účelu, ale je tam spoustu tajemství, spoustu skrytých věcí, spoustu nevědomých nebo podprahových věcí, spoustu nevěřčeného, spoustu takového ukrývání, skrývání, nebo nejasností. A je to kolo štěstí to ale pak jako vysvětlí všechno, proč se to tak děje. Páže holí, vy budete jednat hravě, lehce a vaše okolí vám bude podporou. Bude ve vás možná vidět někoho, kdo má, kdo má ten. Kdo máte Vavří nový věnec, že to dokážete, že to zvládnete. Možná vám tady vaše okolí docela fandí, <laughs> nebo vy tady fandíte svému okolí, to znamená, že vy tady vidíte nějaký úspěch ve svém okolí a fakt se z toho těšíte a říkáte si, to, to je fajn, to, to mám z toho radost. Vydáváte si tady směrem, který vás baví, který vás táhne zase sílou toho záměru, který nejdřív může být jenom docela malý, ten závěr nebo slabý, ale postupně to nadšení, ta spontánnost vás prostě strhne. Strhne vás do toho, že, že půjdete do novo, na tu novou cestu, půjdete novým projektem, půjdete nějakým směrem, který je třeba nečekaný, přijmete něco s důvěrou a bez strachu. Myslím si, že tady vy budete buď pro někoho inspirací, nebo někdo bude inspirací pro vás. No, dobrodružství, tady prostě jdete za tím dobrodružstvím. Hotovo. A tak okolí tady provolává sláva, nebo má pocit, že, že, že je vítěz, že je ten, nebo ta, co, je, co to vyhrát, je spokojený. Vlastně říká si, to je dobrá situace, to vlastně všichni jsme. A všichni jsme spokojení, je to všechno, jako, jako je to v pohodě. Možná je to i díky tomu, že se tady docela šikovně vyjadřujete, že tady nikoho zbytečně nedráždíte. Blázen nám ukazuje, že tady fakt se něco objeví rychle. Rychle jako hra, jako, jako nějaká nová cesta pro vás, která s časem ale stabilizuje, časem se to vyrovná. Nebo nějaké věci z dlouhodobého hlediska uh, půjdou. Um, možná to bude takový jako výkyv, ale vlastně ty věci půjdou dlouhodobě um, směrem, který je pro vás žádoucí, směrem, směrem který vlastně očekáváte a směrem, který. Uh, Může, může to být i o nějakém vyjednávání, souladu, uklidnění, umírnění situace. Síla záměru, aby ty věci byly v pořádku, aby ty věci se poskládaly tak, že, že chcete být spokojení. <laughs> Mírnost říká: Já chci nebo já si přeju, aby. Tady bylo vlastně dobro pro všechny, aby všichni byli spokojení. Možná tady hledáte řešení, jak to udělat, ten záměr, síla toho účelu, jak to udělat, aby byli všichni spokojení. Jak najít tu rovnováhu v těch protikladech. A tohle je právě znamení střelce, které je typické pro, pro, pro kartu Mírnost. Takhle tady máme střelce. A střelec vlastně ty své zkušenosti, které jsou třeba někdy je mnohdy různorodé, tak ty zkušenosti s objevování, s poznávání nějak implementuje do toho svého světa a pak rozšiřuje vlastně nejen svůj pohled, ale i obzory vlastně těch nejbližších z svého světa. Jak jako to začlenit, jak to udělat, aby přivedl nebo přivedla do svého světa více té, pozná té nové živelné ohnivé energie. Jo, tady je, já to chci nějak smíchat, namíchat. Já, já to nějak jako možná i nějakou, nějakým charismatem, kouzlem osobnosti, osobním kouzlem. Možná to dokážete skutečně takhle vykomunikovat a všechno vlastně zvládnout. Takže jste tou inspirací a máte tady vítězný a spokojený vítězný postoj. Tak ještě tam máme něco, co by štíři potřebovali vědět k tomu té síle účelu. Je tam ještě něco k síle účelu. Spravedlnost. Ty věci se dějí v souladu s nějakým řádem. Hmm, bude to možná jednání s nějakými institucemi, ale bude, budou se naprovat věci, které se napravit mají. A tady ta sedmička souvisí s králem holí, souvisí to s touhou, zvláštní. Hmm. Jak uh, tu vášeň uh, začlenit do svého života? Možná je to nějaký člověk, muž, který uh, po vás takhle touží a hledá cestu, jak, jak se k vám dostat, jak to udělat. Nebo muž, který takhle hledá cestu k tomu svému účelu, k tomu svému záměru. Jak to mám udělat? Jak? Já najdu ten způsob, já ten šíp trefím do toho středu. Přesně touhle rychlostí, tímhle nastavením šípu. Já tam prostě jedu a těším se na to dobrodružství. Takže tady dobrodružství, ale celé mi to přijde vlastně. Jako hezké o lásce, možná dobrodružství lásky, možná je tady prostě jenom mm, láska jako symbol té pohody, ale možná je to síla záměru, která se týká právě osobních vztahů, milostných vztahů, partnerských vztahů, rodinných vztahů, a pokud je to tak, tak se tady. Naplňují možná trochu při, až přetékají tou láskou. A vůle tady je. Vůle tady je určitě. Ta pozornost tady je pro vás a vy máte také, je, na čem pracovat, je o čem mluvit. Máte to pevně z rukou, máte vybudovanou základnu. A, ale změně tam jsou zejména v emoční oblasti, takže se určitě něco, něco zajímavého a myslím si, že pěkného pro vás vzářídit bude. Milí střelci, já děkuji za to, že jste sledovali tento výklad a děkuji za vaše právě komentáře, za lajky a třeba za sdílení. Moc děkuji, mějte se pěkně a užívejte si tu sílu svoji a užívejte si tu cestu a, a ty city, emoce a, a, a tu vášeň životu. Přeji vám to nejlepší a mám vás ráda. Cera.